Je to tu. Jsou tu prázdniny a s nimi festival Okolo Třeboně. Od pátku 29. června do pondělí 2. července uvidíte na zámku v Třeboni COP, Nezmary, Hanu a Petra Ulrichovi, Karla Plíhala, Fleret s Jarmilou Šulákovou, ale i Michala Prokopa s Honzou Hrubým a Lubošem Andrštem, Jana Spáleného s ASPM a dokonce Dana Bártu s Ilustratosférou. Spoustu další muziky, divadlo Járy Cimrmana, koupání, kola, zkrátka prázdniny začínají 29. června v Třeboni. Romantický, drsný, cykloturistický. To vše a ještě víc je hudební festival Okolo Třeboně. Od 27. do 30. června uvidíte na zámku v Třeboni například Nezmary, Činasky, Hradišťan, COP, Semtex, Janu Kiršner, Karla Plíhala, Michala Prokopa, k tomu Big Band za Trest Band a již tradičně divadlo Járy Cimrmana. Festival Okolo Třeboně od 27. do 30. června. Vždyť prázdniny začínají v Třeboni.
romantický, drsný, cykloturistický. To vše a ještě víc je festival Okolo Třeboně. Od 2. do 6. července na zámku v Třeboni uvidíte a uslyšíte divadlo Járy Cimrmana, Ňágu a Ždor, Dana Bártu s Ilustratosférou, BSP, IMD Smile, Opět a Radeček a mnoho dalších. Takže od 2. do 6. července festival Okolo Třeboně. Tatínek je blbec. A prázdniny začínají v Třeboni. Romantický, drsný, cykloturistický. To vše a ještě mnohem víc je festival Okolo Třeboně. Od pátku 1. do pondělí 4. července zahrají v Třeboni například Irish Dew, Divokej Bill, Trabant, Nezmaři, Iva Freelingová, Děda Mládek Illegal Band, Tata Boys, Třebonští Pišci a spousta dalších muzikantů. Tradičně nechybí divadlo Járy Cimrmana. Čihněte na www.okolotřeboně.cz. Od 1. do 4. července festival Okolo Třeboně. Vždyť prázdniny začínají v Třeboni. Prázdniny se kvapem blíží a s nimi i festival Okolo Třeboně. Od 30. června do 2. července vám v Třeboni mimo jiné zahrají Xavier Baumaxa, Jiří Bílý, Meky Žbirka, Petr Bende, Karel Plíhal, Fleret, Vladimír Mišík, Honza Hrubý a Radim Hladík, Nezmaři, Vašek Koubek, Znouzecnost, Voči, Acoustic Impact a spousta dalších. Už po 15. se v Třeboni můžete dobře bavit a užít si začátek prázdnin se skvělou muzikou. Sledujte www.okolotřeboně.cz. Blíží se léto a s ním i festival Okolo Třeboně. Tento nejen hudební zážitek si dopřejeme od 29. června do 1. července. Lenka Filipová, Redl Samson Janoušek, Asonance, Nezmaři, Javory, Blue Effect, Janek Ledecký, Michal Pavlíček s Monikou Načovou, Chunky Show a spousta dalších na třech scénách. K tomu tradičně divadlo Járy Cimrmana a naprostá pohoda. Sledujte www.okolotřeboně.cz. Prázdniny přece začínají v Třeboni. Prázdniny přijdou co nevidět a festival Okolo Třeboně přijde ještě dřív. Letos už od 20. června naplní vaše letní noci Vlasta Redl, Vysací zámek, Hradišťan, trio Myšík, Hrubý skála, Nezmaři, Samson, Voči, Sinatra Revival a další. Zkrátka skvělý hudební mix a k tomu divadlo Járy Cimrmana. Podrobnosti najdete na www.okolotřeboně.cz. Od 20. do 22. června festival Okolo Třeboně. Svět je plný změn, mění se počasí, zvyky, politici, ale na něco se spolehnout dá. Prázdniny začínají v Třeboni. Už 18. ročník festivalu Okolo Třeboně začíná 26. června. Desítky kapel na třech scénách, divadlo Járy Cimrmana s českým nebem, cyklozávod, happeningy. Multižánrovost festivalu letos potvrdí Xindl X, Ivan Hlas, Blue Effect, Krucipisk, dokonce Laco Déči. Přijďte si to užít. www.okolotřeboně.cz Jsem anděl, konečně je to tu. Prázdniny opět začínají v Třeboni. Single X, Nightwork a také klasici festivalu Nezmaři, Karel Plíhal a spousta dalších. Po letech se do Třeboně vrací také Jarek Nohavica. K tomu divadlo Járy Cimrmana a jako vždy naprostá pohoda. Od 25. do 27. června festival Okolo Třeboně. www.okolotřeboně.cz. Tak už po 20. Prázdniny začínají v Třeboni. 24. června startuje již 20. ročník multižánrového festivalu Okolo Třeboně. Zahrají například Tomáš Klus, 100 zvířat, Marek Ztracený, také Nezmaři, Vaby Daněk, Flerec Jarmilou Šulákovou a spousta dalších. Vystoupí divadlo Járy Cimrmana, Bolek Polívka a nakonec speciální koncert Vlasty Redla se spoustou hostů. 24. až 27. června Okolo Třeboně. www.okolotřeboně.cz. Svět blázní a konec se blíží. Před koncem světa ale stihnete začátek prázdnin na festivalu Okolo Třeboně. Od 29. června do 1. července spousta muziky, divadlo Járy Cimrmana, pouliční zábava a budou i Vánoce. Jako dárky například Václav Neckář a Bacily, Jaroslav Uhlíř s kapelou, Žalman, Nezmaři a speciální koncert Michala Pavlíčka. Vše na www.okolotřeboně.cz.
tak zase dáme pohodku, muzičku, zase světový festáček okolo Třeboně. A letos 28. a 29. června Buty, Jan Budař, Vlasta Redl, Nezmaři, Divadlo Járy Cimrmana a Fůra dalších. Festival okolo Třeboně. 28. a 29. června na zámku v Třeboni. www.okolotřeboně.cz. Prázdniny přece začínají v Třeboni. Léto se blíží a prázdniny začínají v Třeboni. Multižánrový rodinný festival okolo Třeboně letos nabídne jedinečný koncert skupiny Krištof v Zámeckém parku. Dále Hradišťan s Jurou Pavlicou, Nezmary, Nebe a mnoho dalších. Rádi uvidíme i naše malé diváky, počítáme s nimi. Festival okolo Třeboně. 27. až 29. června na zámku v Třeboni. Vše na okolotřeboně.cz. Přijeďte si zaspívat do Třeboně. Festival okolo Třeboně nastartuje prázdniny už 26. června. V pátek a v sobotu si zaspíváme s Vaby Daňkem, Ivanem Hlasem, Žalmanem, Honzou Nedvědem, Nezmary, Voxelem, Spirituál Quintetem a s mnoha dalšími. Speciálním hostem je pan Jiří Suchý. Tradiční pohoda, výlety na kole, okolo Třeboně. Festival, kde si zaspíváte. 26. a 27. června. Prázdniny začínají v Třeboni. Okolo Třeboně po 25. Akce! Už 25 let prázdniny začínají v Třeboni. Oslavte to s námi. Plno muziky, skvělá atmosféra, festival okolo Třeboně. okolotřeboně.cz